To seš ty? To nejsem já, to je panda. To seš ty? Panda. Ale taky stý jako ty. Furt jenom stý. To je panda, která se jmenuje Zdenek. A to já vím, co to jsou. To je kanec, svině a malý trasátka. To je kanec, bachyně a selátka. A tohle? Křeček. Jo. A je tlustej jako... Neříkej to. Jako ty. A tohle? Tohle? To je jeptiška. Ale není to jeptiška, to je tučňák. A zase někdo z rodiny. To je prasátko. Vždyť říkám. Matýsku. Hele, a nechcete jít taky trochu ven? A ne se pořád dívat na ten náš tik-tak. Ježíš dědo, to je tik-tok. A je to náhodou velká legrace.